Dámy a pánové, naším dalším hostem je muž, který dostal cenu Edman české reklamy, anebo muž, který má velké vyznamenání jako osobnost české reklamy posledního desetiletí, pan Josef Havelka. My se s panem Josefem Havelkou trošku známe a je to jeden z nemnoha mužů, s kterým jsem si opravdu při spolupráci dobře rozuměl. Doufám, že si budeme rozumět i v rozhovoru. To věřím pevně. To věřím. Ale vy jste tady, když jsi vlastně přišel z Německa, kde jste žil asi 20 let a v 90. našich zlatých 90. jste přišel... Úplně z kraje. Úplně z kraje a vlastně jste tady založil Leo Burnett... Reklamní agenturu. Reklamní agenturu. Mm-hmm. A teď jste do dneška tady. Teď jsem do dneška tady, mě tady zapomněli. Zůstanete tady? Se neví. To se neví? Se neví. Není to definitivní? No tak, Česko je hezká země samozřejmě, ale svět je velký. Veliký a vaše paní Kanaďanka, myslím. Přesně tak. Vy jste takovej ten... Globální trotl. Co tomu říkáte, co se děje s reklamou? S reklamou? No. U nás tady nebo generálně vůbec? Generálně nevíme, my vidíme tu naši, ale tu dostáváme naši... pěkný porce. No. A to si myslím stačí. Jo? No ale tak v těch 90. to bylo krásný, to bylo svým způsobem převratný. No tam nikdo nevěděl nic, tam samozřejmě jako jednooký zemi slepých králem. Jo, byl králem. A co byla první reklama, na který jste se vy tak podílil? Ježišmarja, první reklama. Nebo taková, kterou si pamatujete? Obchodní dům Diamant na Václavském náměstí. Ten už není, samozřejmě. To teda nemá s naší reklamou nic společného. No a to jste dělali první reklamu pro obchodní dům Diamant. To bylo úplně úžasné. Ano, to byly taková rakouská skupinka, která jsem vozila nějaké ty videa tenkrát, jako jak to všechno. No ale oni i ty kritéria na to byly jiný tenkrát, než dneska myslíte? Tam tak nebyly žádná kritéria. Tam nebyly jako, žádný. Jako reklama, měli bychom říct, že to bylo relativně nepopsané. Že jste šéfem marketingu velké společnosti, čili vy jste pořád v tom oboru. Ale dneska jste vlastně trošku na druhé straně. Na té druhé straně, přesně tak. To je ten sen každého člověka jako z tohoto oboru se někdy přesunout potom na tu druhou stranu. K těm zadavatelům? No jasně, no, protože pak jste konečně ten, který teda má jako navrh. A který poroučí. Který říká, takhle to bude. Jo. No a ten, co to vymýšlel celou noc. No ale já myslím, že při těch porcích reklamy, co dneska jsou, že to je ohlušující. Že už to nikdo nevymýšlí. Jako. Ne. Já nevím, já jsem na reklamu moc nedělal. Ne, no tak já se jenom, taky... Jenom teda, když musím. No ne, ale tak ono někdy tomu neutečete. A druhá věc je, když se nějaká reklama, když se doslechnete, že byla dobrá, tak se to doslechnete. My tady ostatně máme, podle vašeho doporučení jsme vyndali. Aha. To jsou ty reklamy z období, když se člověk dozvěděl, že je dobrá, tak se na ní podíval bez ohledu na to, na co byla, že jo? Přesně tak. A ono to funguje dneska úplně úžasně, protože dneska máte internet, který vám jako médium umožňuje dát věci na YouTube třeba. A pak se na ně lidé dívají a když se jim líbí, tak ji pošlou kamarádovi a on ji pošle kamarádce a najednou máte 10 milionů nějakého zhlédnutí koťátka, které se tam maže máslem. A když se koťátko maže máslem, většinou nebo máslo, no, to jako nebývá reklama na máslo teda, jako, to jsem jako nechtěl. Já myslím, ale tak počkejte, podíváme se na první, já bych chtěl říct, to jsou doporučení pana Josefa Havelky. Tohle je slavná reklama Bobik, že jo? Bobika. Bobika. Bobika, ano, to si pamatujete. Bobika. To je slavná reklama, byl z toho humbuk trošku, že jo? No tak trochu, no. Ono se to objevovalo potom. Ne, ale to nemůžete k tomu mluvit, já myslím, že to každý zná. No, já si myslím tak, že to každý zná. Ono se to objevil na jídelních lístcích potom, jako Bobíka. Jo? No. To bylo velice populární. Jo. A jak to vzniklo, Bobíka, nevíte? Jako nápad. No. Já nejsem kreativní člověk, jako to vzniklo. No ale... Já mám... Dneska u těch reklam pocit, že různý etický komise, spolky pro ochranu zvířat. No ty jsme také měli na krku, to bylo, no. To tam bylo, tam to byly... To byly pozůstalí po Bobikovi možná, ne? Přesně tak.
jako psí krmivo, psí spolky, všechno jako to jako se relativně rychle hlásilo, že to takhle nejde. Ale tenkrát jako věci šly ještě jako. Jo, že se to dalo přehlídat a mohlo se. Ale bojím se, že dneska je víc pořád takových ohleduplností a těch korektností ve všech možných oblastech, politické, reklamní a tak dále, že ono za chvíli nepůjde už nic, než říct, ten výrobek. Skoro nic, no, unudit toho diváka. Unudit toho diváka. Čili on si pak, ale ta reklama pak nemá ten efekt. Ta je relativně potom jako ne zcela produktivní. No. No. Podíváme se na další. Jo, tohle to jste vy uvedl jako příklad. To se mi zdá výborný. A to je moderní dneska. To je moderní, ano, ano, ano. Ano. Push to edge drama. To je dobrý, ale u nás by to taky uměli natočit. Ale je to dost drastické. Natočit by to uměli, ale ten nápad k tomu mít. Ten nápad je úžasný a to provedení jaký výkon. To je bezvadně udělané. Už tu je drama. No. No, ale vězíte, pane Havelko, se dívat na ty reklamní festivaly nebo takový ty přehlídky v Česku a ve světě? Vězíte? Ano, občas. No občas. A jaký jsou tam ty trendy? Nebo tohle je příklad jako velice zajímavého trendu, kde toto není reklama, která by byla umístěná v nějakém médium, za které zaplatíte. Aha. Toto je vytvořený obsah, který je volně pověsený na internet a který si sám diváky hledá. Aha. Čili to je, tomu se říká získaná média, ty neplatíte, to nejsou placená, to jsou získaná. A je to vlastně, obrací to ten princip té reklamy, která, vy máte dvě možnosti vlastně, buď to teda někomu vtlučete do hlavy, vyzíráte, mizíráte, 10krát denně. Ano. A nakonec vyzír, to vám můžu říct. Já to dostal. Nakonec zírající úplně všichni. To je ta jedna možnost. Ano. K ní potřebujete samozřejmě jako relativně velké finanční prostředky, protože ano. Když se na to lidé nedívají rádi a vy to musíte dělat často, tak to stojí potom hodně peněz. Hodně peněz, než to do nich narvete. Jako. Tak. No. A nebo teda uděláte obsah, který je natolik zajímavý, že si ty diváky najde sám, ano. Což je příklad tady tohohle. To mělo nějakých, já nevím, 7-8 milionů zhlédnutí. No a sleduje bez se toho, že by to někdo zaplatil. No zaplatil jen tu produkci. Jen tu produkci. No ale tak celkově bych řekl, že třeba těch drahých Nobel značek, těch reklam třeba v televizích, že je málo v Česku. Mm. To by, souhlasím s vámi, ono pravděpodobně i těch lidí, kteří si kupují drahé Nobel značky v Česku, je také málo. A má to teda v Česku vůbec cenu? To dělat? No. Jako tu profesi, nebo dělat drahé? Tak to je. Nebo dělat drahé Nobel značky? No ne, tak ale já myslím, že Češi nejsou moc utrácivý. Co myslíte vy podle toho? To si pište. Jo? My jsme velice spořivý národ. Velice spořivý. Všechno narvaný v bankách, co? A my si neradi půjčujeme, je to všechno schované. Co v bankách? Ještě jako spousta lidí to má ve slavníku. Ve slavníku. Máte nějaký průzkumy na to? Co? No tak mě to neříká, samozřejmě. Čili Češi jsou spořiví. Jako no, jako nejsme jako zrovna jako evropští utraceči, ne? A kdo je takový utracivější? Máte představu? Takovej. Já bych teďka tady nechtěl říct stereotypy, ale jako čím víc jdeme na ten jich, tak tím je takové to jako Dolce Vita, jako bela figura, to je jako, to začíná být důležité, jako ty správné polobotky. Jo. No takže tam se asi taky víc utrácí, čili tam potom má větší cenu dělat reklamu, než u nás? No tak generálně má jako větší smysl dělat reklamu v zemi, kde se víc utrácí, než v zemi, kde se neutrácí. No a taky proto se ptám, jestli to tady má vůbec cenu.
To je samozřejmě otázka. Reklama jako nějaký úhel pohledu. Jeden velký český spisovatel prohlásil, že reklama je umění hovna. Citát. Ano. Umění hovna. Ano, tak. No, já si to nemohu věřit, jestli jsem to slyšel. Ta druhá strana, nebo ta další skupina říká, reklama je taková věc, která se snaží vás přesvědčit, abyste si koupili věci, které nepotřebujete, abyste imponoval lidem, které nemáte rád, za peníze, které nemáte. No tak to je roztomilý. No tak to je taková profese. Tak ano. Mezi těma dvěma mantinelama se to pohybuje. No ale tak dneska, když můžu si to natočit sám, dát to na ty sociální sítě a tak dále, takže vlastně se dá říct, dá se spekulovat i na to, že na to vlastně nic nepotřebuji. Tak. Nápad. A dobře ho zrealizovat. Všechno začíná nápadem. Jo. A? No a jak je to dneska s nápadama? Tam je pak ale ten zadavatel, když jde o tu profesionální reklamu, a to bývá často velká brzda nápadů, aspoň trošku si to myslím. No, to si myslíte velice správně, to je ta největší brzda samozřejmě, protože tam jsou protichůdné agendy. Aha. Tam ten, který tu reklamu navrhuje, tak ten vychází z toho, pakliže chce, aby se na to někdo díval, tak by to mělo toho člověka primárně bavit. Ano, ano. Když mě to nebaví, tak se na to nebudu dívat. A už vůbec nedobrovolně. Čili normálně, když je to reklama, která mě nebaví, tak stávám a jdu si teda na té lednice a namažu si ten chleba. Tam nebo nic si není, odskočím, takže se vrátím, ale jedno, zpátky. No. Jo, anebo teda mám dálkové ovládání. A nebo mám těch obrazovek několik už před sebou, jako to, vlastně nějaké ty... Ano, přejdu na něco jiného. Čili ona musí bavit. Ona musí mít nějakou jako entertainment value, jak říkáme na Moravě. Hm? Ano. A zadavatel ale? Ten? Zadavatel samozřejmě, ten má jako jenom jednu agendu primárně, a sice neudělat něco špatně. No, aby mu to nekazilo jméno, image? Generálně, hlavně jeho osobní. Aha. Samozřejmě pak teda tu firmu, ale primárně jako každý člověk jako sám svůj, jako egoista, sám sobě. Čili on má strach primárně o svoji pozici, protože jakékoliv riziko, které on vezme, on to bude muset podepsat a někomu zase zodpovídat za to. Čili tam je velice opatrný, pak teda samozřejmě ten image té firmy, pro kterou pracuje, na to je také opatrný, protože za to by dostal také teda nějakou důdku, že ano? Čili tam jdou jako ty dvě agendy vysloveně proti sobě. A pravidle vyhrává teda ten, kdo platí. Málo kdy se teď objeví něco tak hodně chytlavýho. No, nebo nápaditýho. No, v Česku. Samozřejmě těch důvodů, těch je jako celá řada objektivně, ale jedním z hlavních je, že dneska je normalizováno v tomhle odvětví. Se všemi teda konsekvenci, které to má. A hlavně to je o těch lidech, kteří to dělají a ti mají jiný zájem, než jít na hranu nějakého možného rizika. Oni chtějí tu tutovku. Oni mají tu hypotéku. No. A vy jste, no hypotéka. Hypotéka nahradila komunisty v podstatě. tak trošku nám to hlídá. To je katastrofa. To je strašný. Máte hypotéku? Takovou malou. Josefa Velká.